Dnešní aplikace budou o zpěvu, ale nejen o zpěvu, ale o hlasu obecně. Ňa, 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 ňa. To, co jsem před chvilkou testoval, je aplikace Manido. Je to vlastně taková škola zpěvu v mobilu. Apka vás odposlouchává přes mikrofon a na konci každého cvičení vás taky ohodnotí. Tak tuhle apku můžou androidisti majitelům iPhoneu opravdu závidět. Funguje skvěle a je opravdu pro každýho. Na začátku je test, kde zjistíte svůj hlasový rozsah. Následují série cviků sestavených na míru vašim pěveckým schopnostem. Většinou jde o to trefit se zpěvem do správného tónu. No, dobře, no, tak ne úplně každý to v sobě má, ale to neznamená, že se nemůžete stát hudební star. Někdy prostě stačí otvírat pusu a dělat show. Ostatně českým zpěvákům to vychází. No, já zůstanu asi u moderování, ale vy to klidně zkuste. Třeba v sobě objevíte talent a zařadíte se po bok českých musicaly hvězd. Existují a mají klidně i přes 100 000 fanoušků. Někdo díky dokonalému playbacku. A vždycky mě hrozně baví, jak ji všude každý balí, ale kdo by jí nebalil, bože, koukněte se na ní. Někdo zase díky svým tanečním kreacím. A nebo za tohle. Lukas Rieger z Německa to dokonce dotáhl až k vydání hudebního alba. Nedávno koncertoval i u nás. Když nemáte talent ani na zpěv, ani neumíte dělat show, pak už vám jenom zbývá dělat dubbing. Madlib jsme v aplikacích měli už hodně dávno, tehdy jí ale něco chybělo. Řekl bych vám vtip o český poště, ale nevím, jestli vám dojde. Ano, česká komunita. Dneska tuhle apku používají 10 000 Čechů. Najdete je snadno podle hashtagu Czech. Madlibs ale není jen nástroj na tvorbu videí. Je to plnohodnotná sociální síť, kde můžete příspěvky komentovat, lajkovat i sdílet. Dokonce i mimo apku samotnou. Tak už se těšíme na vaše výtvory, ať už v musicaly nebo Madlibs. A příště si dáme něco trošku víc praktického. Apky na výuku jazyku. Tak auf Wiedersehen.